Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. První osa. Původně zde bylo. Desítka a šest, šestnáct světle zelených kuliček, mínus šest, takže my je máme přeškrtnout. Mínus jedna, minus dvě, minus tři, minus čtyři, minus pět, minus šest. Šestnáct, minus šest, dostal jsem se přesně na desítku, rovná se deset. Tak. Čím se to liší? 26. Čili jedna desítka nám přibyla, minus 6, takže 26 máme zde a zase těch 6 poškrtáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Úplně stejně jako v předchozím příkladu jsem se dostal na celou desítku. Pozor, ne na desítku, ale na dvacítku. 26 minus 6 rovná se 20. No a 36 minus 6. Tak. Situace se nám opakuje pouze na jiné desíce. 36 minus 6 rovná se 30. Výborně. Pojďme si to malinko procvičit. 21. Menšenec a ubereme menšitele. Minus 1. A jsem taky na celé desíce. Rovná se 20. Jedeme dál 37. 30 minus 7. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Že já to ještě počítám. Sedm, sedm, musím být na celý desíce. Rovná se třicet. Třicet tři minus tři. Výborně, ještě jednu. Dvacet šest minus šest. Tak, chápeme, ukázali jsme si, dejte se do práce.